Hello everyone, Arka se jmenuje a vítám vás u krátkého vstupu. Právě je pozdě večer, jsem tu s Tybelem. Taj. Ahoj, ahoj. A Taj je pouze na Skype, na TeamSpeaku, protože nějak ten Minecraft Dekomu nefunguje. Nebo funguje, ale na pár FPS, protože právě v práci. Jestli to tak dá říkat práce. Jestli se nějakou mučí jedna. Myslím, že dá. Utekl mi blok. Trošku víc tady stavím. Tady byl si tam postavil ohrádku na krávičky a tam si postavil farmičku. A já tady zatím stavím hradby a ochos. Už jsem trošku víc pokročil s tím hradem. Ale bude to ještě trošku práce jako. Ale jen trošičku. Vítaj. No, tady trošičku pce. Tady byl by se i připojil, i když má 16 FPS jenom. Ale pluser je, že vypadl Minecraftečka, nedám se nepřipojí. Já se nepřipojím, no. Za jednu se nepřipojím, za druhý si ani nezahraju pořádně, takže tam ani nepolezu, protože ze třema FPS to vážně nemá smysl. Tady se dívá na film, já mám tady kontrolu ping přes TeamSpeak a vidím tam ping 1000, plus minus 1000, říkám, no tak ty vole jako, mlčím. No, co by si nechtěl vidět? No, chtěl bych, abys měl pořádný internet. A to bych chtěl asi internet dost dobrý, vole, holta kalkuločka je napřed. No, tak jako... Jako zjistil jsem, že ta kalkulačka je slabší, než co mám kalkulačku v telefonu, takže tady s tím radši nebudu riskovat ani Mária. To jo. A tak jako Mária bys mohl zkusit riskovat. Takže si myslím, že by to nebylo... Ale hlavně já budu ráno taky vstávat, takže jako já tady nebudu dneska. No tak víš, jak já stávám taky v 7. Ale jenom na to, vole, abych zobl prášek, vole, a to užívám jako mechanicky. Že prostě zobnu prášek, vole, vytáhnu pití, udělám gl, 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 vole, a konec, finito, to dobrou noc. No právě, no, prašíš sobou a zase ležíš. Jaj. No tak to je asi tak vše z mého krátkého vstupu. Většině tady ty vole padám dolů. Hned jakmile budem trošku víc, tak bych to řekl. Nejpřipravenější tyhle. Jak jsi to říká, že budem víc jako... No prostě až budeme víc happy, takže se v pátek večer ozvem. Tak myslím si, jako říkám, mám přetočit natolik, že pátek večer je ještě daleko. Pro. Pro, no, si chci říct. Jaj. No tak když skočím do útyle, tak spadnu na zahrádku. Oh, tak to tam ten blok nechám ležet, chuj s tím. Já, to je divný brouček. Je, to je divný brouček. Sakra, ale to je rvatý. Vole, to rozpůlilo chlapavý půl, fuj. Ty vole, co tam koukáš? A teď to požralo druhýho, no to je dobytek. Ty vole, na co tam koukáš? Je to nějaký americký horor z roku 1980. Asi. 7, 8. Jmenuje se to The Thing. To od někde z Antarktidy. Jako děkuji, že si já se bez horroru obejdu. Tak to není horor, to je spíš takový sci-fi, magory, já nevím, fantasmagory. Kámo, když by se tě mohl si posrat, mám ti vědět. No tak, já ne, tak se víc napí a můžeš se jenom pomočit, vy nemusíš se bát. Já horory celkově nemám rád, protože to je vole napité a pak ti vole někde vrzne parketa, vole, a ty se můžeš posrat. No jo, to jste by malý. Já mám strach akorát z pavouku Minecraftu, to je všechno. Z čeho? Z pavouku Minecraftu, což je teda docela takový komický, protože na svém YouTube channelu tak mám vlastně v avataru obrázek Černý vdovy, což je amazonský pavouk, největší, nejjedovatější. Takže to je docela hektické. Hack? Ty chceš hack, fly hack, va? No vole, fly hack, jasný. Ale tohle vypadá, že to je docela zábavný film.
Jako kámo, myslím si, mám takové jako podezření, že ty se tvoje na té své kalkulačce na žádný film nepodíváš. Proč? Nevím, pokud nemáš na DVDčku, to asi Mám takový neklapne. silný podezření, že teďka koukám na 30-minutový let's play v HDčku přes YouTube, bavím se s tebou na TSku a do toho ještě z Ulošta tak stahuju přímo ten film. Tady, teď poslouchej dobře, jo? Posloucháš mě? A. Až ti dám signál, tak řekneš přesně to, co ti řeknu, jo? Řekni teď. Teď. Ta odezva tam je. Když se podívám teďka na TeamSpeak, jako řekni ti, kolik máš kámo ping, tak se poděláš. Ale jo, celkem to slušný, vole, 256 plus minus 130. No, to je normální. Jak u koho? A to tady píše připojení 150 mega za sekundu. Ty vole! Ty krávo! Kámo! Už na nás, vole, podnikli první pumový atentát, vole, na moje hradby, co jsem tady teďka, vole, postavil ochoz. No, to se vyplatí. No, vole, Creeper prošel. Přišel se podívat, jak to mám pevný, vole. A už zkoušel. Jak, vole, malé dítě na lávce. Hop, hop, 23:27 a furt se mi jde připomínat, já to fakt asi zapíchla po spinkat. no. Hlavně neříkej čas, kámo, protože když by náhodou na to video, vole, nás zase hra, vole, slyšela to mamka, v kolik chceš ho spát, vole, tak mě asi zastřelí. Ta už, vole, tady tak třetí hodinku krouhá, chroupá. Aha, tady by náhodou se koukala tvoje segra nebo tvoje maminka, tak je momentálně půl 12. Hajzl. Ale tak aj, tak jako, jestli to někdy, vole, uvidí, tak to uvidí, až bude pozdě. Mu. No i když nevím, jestli by se tak smál, kdyby teďka mi strhla do Pokémonka. Ty ještě nespíš? Hele, věř tomu, to bych se smál taky. Ty jo, vole, ale já ne. No ty ne, no. Máme osvětleno. Už se nám tady na hradbách nic nespawne. Teď jenom, aby ty hradby byly trošku přístupnější, než je teďka. No ještě nevím, jako, jak to vymyslím, aby tady bylo takové schodiště strmé. To se mi nechce nechat líbit. Možná, že po žebříku by to bylo lepší. Po žebříku to bude lepší, já udělám žebříkové. Je to divný ta hra. Co? Ne, ten gameplay z toho The Thing je takový divný. Věc? The Thing? The Thing, to je ten film. A ten je, jestli podle toho je udělaný ten horor. Anebo ta hra podle toho hororu. Ale asi spíš ta hra podle toho hororu. Jako kámo, to je stejná otázka jako, co bylo dřív? Slenderman nebo Enderman? To nevím. A co bylo dřív? Slepice nebo vajíčko? Ty, ta kamarád si mi do prdele, protože to jsem se když si, to jsem se když si pohádal s jedním týpkem, vole, na TeamSpeaku. A to do krve, ty vole, že, on, co bylo dřív? Slepice nebo vejce? Bakterie. Ty jsi idiot! Co bylo dřív? Slepice nebo vejce? Bakterie. Jsem tak chytal, ty vole, na mě nervy. Prý, ale já jsem tam, jestli byla dřív bakterie, slepice nebo vejce, ale já jsem tam, co bylo dřív, jestli slepice nebo vejce. Bakterie. A já bych neřekl, že byla dřív bakterie. Co? Že bych neřekl, že byla dřív bakterie. A co bylo dřív, vole? Dřív musela být nějaká chemická reakce, pak teprve nějaký bakterie až někdy po čase. No to je taky fakt. Víš, jak první byl velký třesk? Za nám známý, To nám se známé neví. první věc, co? To se neví. Jsou akorát domněnky, že to byl nějaký velký třes. No tak. Taky by se Bůh, chtěl jak to ty... vůbec bylo. Taky by se s tím typem chtěl setkat, vole. Hele, já nevím, a hlavně se tady na to téma nebudu ani dohadovat, ani nebudu na tom, nad tím diskutovat nebo vole špekulovat, protože stačí mi vole jenom blbá otázka, co bylo dříve slepice nebo vejce a mám to úplně kecky jako. No tak víš, jak ty a logika.
Já si myslím, že byla jako první fialová kráva, to mi stačí. Milka, ne, kámo. Ta tvoje, co tady Dobře, rozmnožuješ. Kámo, Minecraft otázka, co bylo dřív, slepice nebo vejce? A do prkínke. Ovce. Ovce. Ty vole. On sem pletel ovce, no super, no. Tak já ti děkuju za smysluplný příspěvek. Nej, za co? Co taky po mně chceš, ty v půl másti v noci, já už spím tady skoro. Tak ty spíš, já ne? No já pět, tři, nemám kafe. 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. No vole, teď tím vole, že já jsem šel dneska asi zdřímnout kvůli tobě dřív. A vole, pak tady já to čekám, že tady vole přijdeš někde 7. Ale 7 nic. Ne, 6, domluvím, že jsem 6 vole. 6 nic, 7 nic, 8 nic. Spodě až 8 jsem tady byl. Až chvilku po 8. No dobře, no, tak 8 a 15 minut. Kamo, když by vole tvůj život vysel na vlásku a 15 minut rozhodoval mezi tím životem a smrtí, myslíš si vole, že bys neřekl, no dobře, no tak 15 minut. To ne, no. To bych buď něco řekl, nebo bych nic neřekl. Úplně jednoduchý. To by, myslím si, že v té situaci bys asi nic neřekl. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kočičáku, pozor. Jo, ochočili jsme si kočičáky. Rozmnožili jsme krávy, postavili jsme farmy. Tybl si ochočil kočičáka. Já jsem to pomnožil mezi sebou. Tybl dá té své kočce nažrat, já jsem dá té své kočce nažrat. Vznikl to tam ten Garfield, co mám tam dole, jeden z nich. Kde poznám, který to byl. No a tady bylo vypak ta kočka jako... Umřela. No to protože ta blbka se učila plavat v lávě a vůbec nevím, co tam lezla. Je tak jako... Nebo jestli požár nějaký pavouk, já nevím, ono to udělalo a bylo po ní. A pak, že ta koška neumře. No říkal jsem kámo, že neumře na stáří. A ještě, bo, jestli ti něco zabije, tak já za to neručím. A já nevím, co za mnou vůbec lezla, ty vole, měla se na tý, vole, enderčece, teda na tý... Larigrčece, čece, tvoj. Ale tak to vypadá dobře. Co tam řešíš? Nějaké vraždy? No to nevím, jestli to krev nebo rez. Ty vole! Taky morbidní humor. Ty nevím, no ne, to vypadá půl krvavý na půl rezatý, no tak já nevím. Ty vole! Na půl krvavý na půl rezatý. Kámo, řízni se do prstu. A zeptám se tě, je to krev nebo rez? Jedna, to dvě, bude krás. Čtyři, pět. Ale v té hře to vypadá jako raz. Kamo, připadá ti v Minecraftu prase, vole, jako reálný prase. Jo. Je růžový, je. Boga jego. Boga jeho. Boga ty, jego, jego. Mám kamaráda Chorvata, vole. Tak jo. Mám mezi námi Poláky, ale to se nemůžu svěřit Bohušovi, vole. Ten by, vole, vyjít z kůže. Tak ty se prasíčko z Poláky, jo? Vole, hraje Minecraft, ještě se prasíčko z Poláky. To asi je jediný rozumný Polák, co znám. No offense, Poláci. Kot 1938, nevím, jestli to ten blbec zapomněl do půlky hry, nebo ne. Co? Ale nezapomněl. Kamo, jak chceš ochovej hotos, hotovej ochos. Kamo, mám hotovej hotovej hochos. Co ty na to? No, dobře to. No, já už taky nemluví. Takže tady to ukončím asi, protože já už asi taky budu spát. Takže se s váma loučíme, drahoušci. Loučí se vám Garfield a Garfield. Garfield. Ty vole. Co bylo? Nevím to pojmenuji. No tak, Garfield, to se nedělá. Nepříjem přenosu. No, sedni. Tak jo, dej.
Tak jo, my se s váma loučíme, vidíte kočičky, no, čučuču. Bonsai. Pajberi, pozdrav, ty vole. Ahoj. Bonsai. Přijdeš F6. Hola, hey everyone, my se s váma ještě neloučíme. Nakonec se dívám, máme ještě 15 minut a pokračujeme druhý den v 10 ráno. Skoro 12. Hemiku, řekni si číslo. Tady. Či. Číslo. Či. Tři. Jedna, dvě, tři. Fik. A je tam Fortune? Dvě. No vidíš to, stačí to. No tak jako, mohlo by to být lepší, no tak, ale jako, není to špatný. Tak jdem na diamanty. Nebo aspoň já jdu teda pro tamty, co jsem tam nechal dole. Hop, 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 hop. No, psík nepotřebujeme, tak moment, kde jsem ty diamanty nechal, sakramente. Mám z 11, tady jsem kopal. A co ty jdeš kutit? A já už kutím. A je, a co pak kutíš? Mám zase podzemí. Zase si hraju na krv. A já si hraju na... Vykopej diamanty. Už jsme kousek. Jo, ale někde jsme je nechali, ale nevím, kde jsou. Osm orečka, 17 diamantíků. A já mám u sebe 12. Hele, já mám tady ještě vlastně dva ty, že? Dva waypointy z diamanty. Tak pojdeš, pojdeš, ho! Sakra. Chtěl bych vás zároveň pozvat na náš Skyblock. Informace jsou na webu Travaxu. Protože jak se zdá, tak Travax ještě nekončí. Travax má tuhej kořínek. Už se někteří konkurenční let's playeri servery radovali, že Travax jejich velká konkurence končí. Ale my ne, náš příběh nekončí, my jedem dál. Což jak ukrát mě nebude. No tak víš jak, já jsem neměl kapučino a navíc, já jsem spál do 8. Takže já jsem se pěkně prospínkal. Já jsem chill jak rybička. No to si spál dlouho. No máme dokončené hradbičky pěkně. Už se vymyslel. Víš, já jsem tam ještě nebyl. Už se vymyslel na to, teď ještě ty věže dodělat, hop. Ani vůbec nevím, co jsem tady minul ukazoval, nicméně mám inventory tweaks. Nevím, jestli jsem to říkal. Tak nevím. Je láva, a to se prdeli. Kdeže seš? Slušně, kámo, slušně. A někde v ryti. Úžasná jeskyně. Hluboká, 5 bloků. Hele, tchyně, ne, no, dýně. Tchyně, jo. Tchyně, dýně. Něco tady na mě. To nic, to jsem jen já, lásko. Omia dia, ale tyhle, ou. Oh. Je ti neproskoumaná kejvka. Skeletonem a zombíke, se skeletonem a skeletonem a... Jedno vytěžená, no to je úžasné, já se potřebuji dostat těm diamantům tam dole. Protože nějaký železo už mě nezajímá. Tady evidentně byl Enderman. Ne, jednou tě nezajímá železo, bo. Ale zajímá mě, ale už ne tolik, protože já mám tady někde dole normálně... Tyjo, diamanty, čeče. Jako, budu tady, vole, postavit dvě skyně a těžit železo, ne, když tam mám někde dia. No ty vole, ani nevím kudy ven. Sakra.
Kámo, asi jsem v Ja. To je normální u tebe, bro. No ty vole. No nic no. Vidíš mi jednoduše. Moment, ale tady jsou ještě jedny diamanty a ty jsou blíž asi. Ale když se dostanu k těm, tak možná najdu i ty druhé. Tak. A tady dole. Já budu teda neprozřetelně kopat pod sebe. Naději, že se snad objevím nad diamanty a ne nad lávou. Ale jo, už jsem v nějaké osvětlené jeskyni, to je dobrá zpráva. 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 No, skeleton troll. Jaj. Skeleton troll. Cípneš. No, další skeleton. Na ránu, jo. Panaček si asi prošel těžkým obdobím lávy. A ty diamanty jsou i pár bloků pod náma, ale vadí mi to ta láva. Láva, ty vole, láva je modrá. A láva vypadá jak voda. Láva je modrá. No a vypadá jak voda. To jsi nevěděl. Aha. Já si myslím vážně. Ty vole, odkud? Já jsem spokojený vážně, že jsi byl pro to bytí. Takže ty nás tady opustíš. A tak počkej, ty máš, aspoň dotočíme ten díl, tyjo. Obytuj se chvilku. Jo, tady vlastně ten jeden, ty dva diamanty, ty vole. No jo, 1, 2, 17, 8, 21, dobrý. Zase se nastávají, kámo, diamantový magnáti. Ne, já jsem nechtěl to pro ten díl, mám jenom dva. Že co? Říkám, že si tím nejsem 100% jistý, když mám jenom dva. No, ale já jich mám tady u sebe 21. Ten inventory TVX umí takovou chytrou věcičku, že když se mi ten krumpáč má skoro rozbit, tak ho prostě chytne a vytáhne ho dopryč. A schová mi ho do inventáře. A vymění mi ho za novej. Ty jo, tam ta tím 50 bloků směrem. Cigán, černý cigán. Nečup na mě kamaráde, chcípni, umřeš kámo, umřeš, ty vole. Mami! No jasně, ty vole, u něho oddělá Skenderman nebo Elton. Co se to pláca? No, Enderman nebo Skeleton. A nebo Creeper. Ty vole, já jsem teďka na ránu. No jasně, ty ve zombík, umřeš. Můžeš zombíku, víš to? Na smrdí stála nevyhnutelná. Omia dia. Hej! A co ty tam při tom kejvování? Už nemáš tak z pavouků? Jsem tady u nějakého grevlu. Nemám čas, vole, Nemám strach. Bojíš se pavouku, tak to máš teda smůlu. Raději kopej a obdělávej půdu. Vypěstujme loun a taky nějaký zelí. A teď ty vole, už to bude označený za to, za autorský práva, ne? No právě. Najdi asi stranu. Další dia, omia dia. 1, 2, 3, 4. A já mám u sebe 30 diamantů. Oh yeah, yeah. Já mám u sebe strašně moc uhlí a strašně moc kamene. Tak, ne, domeček není zničený. Omiadia a dva otazníky, asi otazníky jsou už pryč. Otazníky jsou pryč. No ale jako kámo, mám tady jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý spawner. Na jo, ale ty máš mi, a já tam radši nepolezu, nebo mi to zabije. Však pak si postavím nějakou tu XP trapku. To je ta malá cestička dolů, že? Teď půjdu a když budu mít točky po levé straně, možná se i někde vykryper. He. Něco jsem se přece jenom od Gonkyho naučil.
Když vidíš creepera, schovej se za roh. Jakmile tě nevidí, nepokusí se vybouchnout. Za předpokladu teda, že už není úplně odjištěný. To vybouchne hned. To už tě ani schovat se za roh nepomůže. Už jenom pzzz. Viděl jsi někdy elektrického creepera? A už chápu, proč ty točky byly po pravé straně, protože tam to nikam nevedlo. Boga jego. Aha! Jsi nějaké branch miny, ne? Ne, okej. Okay. Tady jsi nějaké branch miny. Ty vole, já jsem ztracený, já se portu nahou, já to prdím. Důležit naše cené diamanty do truhlí. Tak, truhlík. Jinak, tenhle server zase bude předělán. Můžu, už to můžu asi říct, protože doví, kdy ten díl vyjde. A máme v plánu udělat prostě server pro menší let's playery. Aby si měli taky kde zahrát bez toho, aniž by je někdo otravoval s tím, že je ty třeba nevím, kamaráda Vaďáka. Tak třeba Vaďáku, ty seš tady, půjdeš se něco natočit a teď tisíc lidí se ho bude ptát. No a proto zakládám tenhle server. A taky protože taj ho chtěl založit jako takhle jako obyčejný. Ale to... Žádné semeno? Kámo, toto je obilí nějaké divné, vole, ono nedává semeno. Obilí jsem tak hodnou. Ale ne, maso chci u sebe. Brambory. A dobrá zpráva je, že už mám aspoň částečně hotové ty hradby. Špatná zpráva je, že nám zbývá ještě tři věže a střed u střední věž. A podlaha. Takže to ještě bude ty vole zajímavé, než to celý dostavíme. Tak jo, s podlahou ti klidně pomůžu, ale se vrátím domů, protože tohle to ne, No to ještě budu muset naučit, jak se pokládají ty half bloky. Protože oni jdou položit na spod, nahoru, na horní, na dolní polovinu, to určuje pak vlastně kam míříš, že? A to je pak jako teprv sranda. No já jako musím ještě vypočítat nějaký střed jako teoretický. Protože, jak to tak vidím, mám tam hodně bídně s počítáním. Moment, vlastně já můžu využít redstone, že? Ty jo, že mě to napadlo dřív, kámo. Víš, co se dá využít jako to počítadlo? Jako měřidlo? Redstone. Vezmu si k sobě 64 kusů a jedem. Jedna. A takhle natáhnu celý tak redstone, nebo pokud se dostanu. Odečtu to, co mám u sebe od 64 a získám... Sakra, jsem se nechtěl, tak, jsem se chtěl. Ale já vlastně musím počítat i tady s těma dvěma těma. Tak, a teď kalkulačka. 64 minus 22. 42 bloků. Když to vydělím dvěma, tak mi vyjde 21. To znamená, že musím mít u sebe plus 22. 43 bloků. To znamená jedem, počítáme. Jak jsem to říkal? 43? 43. 1, 2, 3. A tady na těchto dvou blocích je střed. No to je úžasný, no, protože to mám blbě vypočítaný. Aha. Ale jo, mám to dobře vypočítané. Mám to dobře vypočítané v klidu. Dveře totiž budou z boku. A budou to dvojdveře. No. My se uvidíme v dalším díle, to už asi bude, až Tybel bude doma, protože nevidím nějak příznivě tyto let's playe. Bez Tybela, nebo s Tybelovou účastí minimální 0-0 nic. Ty Tybel vlastně jenom... Protože tohle je něco hroznýho tady. Ale jako kámo, myslím, že někteří lidé nemají na tak dobrý počítač jako my. A pak hrají třeba na 20-30 FPS běžně. Na 20-30 FPS by hrál běžně taky. Klidně. Ale... Z myší a pokud možno normálně vole. Jak normálně? No prostě ne to. Kámo, máš nějaký diamanty nalezený v nějaké šachtě nebo? Ne. Okej, no.
Tak my se vám přihlásíme v příštím díle. Tohle už je... na zdraví. Asi definitivní konec tohoto dílu. Takže my se s vámi loučíme. Bonsai. Ahoj, ahoj. Hepčík.